Z příkazu primátora a štábu krizového řízení hlavního města Prahy zahajuje cvičení povodně 2012. Stavíme protipovodňové zábrany. Protipovodňové cvičení odstartovali jako první dobrovolní hasiči Prahy 1. Poplach jim byl písknut už ve 3 hodiny ráno, tedy mnohem dříve než ostatním složkám. Běžně samozřejmě stavíme ochranu paláce Žofín. Nyní jsme součástí právě celého cvičení. Věnujeme se opět úseku souvisejícího se Žofínem a v předstihu před zahájením celého cvičení postavíme zábranu před vjezdem na most na Žofín. Je to z toho důvodu, že potom od 8 hodin začne probíhat najíždění aut a doprovodných a různých, takže my to musíme 6 hodin zase zbourat a začneme stavět tady směrem odsaď od slupice číslo 1 až k paláci Mánes, k výstavní síni, a na druhé straně od slupice číslo 5 až k mostu na začátek Národního divadla. Se stavbou zábran v celé délce Masarykova nábřeží pomáhala také armáda České republiky a členové Českého červeného kříže. Celkově bylo v oblasti Starého města od Mánesu až po nemocnici na Františku postaveno víc než 800 metrů hrazení a proběhla také zkouška čerpání spodních vod ze studní. Odevřít všechny víčka, je tam špachtle, vyřízněte ty zářezy špachtlí, aby to dosedalo přesně ty slupice do toho, jo? Jednotka dobrovolných hasičů Prahy 1 přišla v počtu 11 mužů a profesionální záchranné složky překvapila rychlostí, s jakou dokázala zábrany postavit. My máme už zkušenosti, protože se specializujeme na protipovodňové zábrany, jak paláce Žofín, tak tyhle ty celoměstský. Myslím si, že to bylo postavené v dostatečně rychlém čase a hlavně kvalitně. Dohlídli jsme na to, aby všude doléhalo těsnění, byly uzamčeny zámky a dotaženy ty stavěcí šrouby nebo stavěcí tyče. Takže kvalita na jedničku. Cvičení proběhlo v rámci 10. výročí katastrofální povodně z roku 2002. Rozvodněná Vltava tehdy zatopila několik čtvrtí a evakuovány byly desítky tisíc obyvatel. Pod vodou skončily stanice metra, část zoologické zahrady a voda poškodila také řadu staveb a památek. Škody byly vyčísleny na 27 miliard korun.